just went a little like this and twist. Ahoj, anebo dobrý den. Zdravím vás z Litvínovského zámeckého parku. Za mnou je nově zrekonstruovaný Litvínovský zámek, kde jsou k vidění hned tři velice zajímavé výstavy. Můžete se tam třeba oddat, anebo zajít na nějakou kulturní akci. Tak, jdeme na prohlídku, pojďte. Zámek Valštejnů, který patří k nejstarším památkám na Litvínovsku, najdete v Mostecké ulici, nedaleko náměstí 1. máje. Barokní památku nechal z původní tvrze přestavět do dnešní podoby rod Valštejnů v letech 1732 až 1743. Po první světové válce přišel zámek do vlastnictví státu a postupně tu sídlila hospodářská správa velkostatku nebo správa státních lesů. Ale dneska už samozřejmě zámek patří městu, je to tady krásně nově zrekonstruovaný, úplně to voní novotou, ale já jsem slyšel, že dřív v historii Valštejni to měli v podstatě jako takovou chatu. To máte pravdu, Valštejn měl reprezentativní bydlení v Duchcovském zámku a ke svým potřebám potřeboval nějaký letní sezónní sídlo a proto si postavil tady ten zámek. Zámek je postavený na dvě etapy. Část do Mostecké ulice vznikla na základě renesanční tvrze, která pak potom působila jako správa manufaktury a potom postavil druhý křídlo. No přistavili, no, prostě přistavili Valštejni, no. Je to měli tak? Peníze přistavovali. No, měli prachy, tak pojďme se podívat, jak to vypadá vevnitř, jestli je možný. Určitě. Tak tohle je pěkně zrekonstruovaný sál a je tady pěkná ozvěna. To je nějak původní nebo něco? Tenhle sál je původní, je to reprezentativní sál podle Maximiliána Kanky. Zachovala se původní malba, tu jsme ale našli až pod 8 vrstvama. Restaurátor ji objevil. Tady se tradovalo, že na stropě je freska od Rainera Kraje v Duchcově, ale nakonec se zjistilo, že ta tam vůbec není, ale máme tady tuhle tu nádhernou. O kterých jste ani nevěděli, tak jste jako zrekonstruovali, vypadá to moc pěkně. K čemu se to využívá dneska tady ten sál? No tak samozřejmě svatby a veškeré společenské události. Občánky, občánci, hokejisti a podobně. Jo, takže tady HC Verva slavili titul dokonce. Tady je přijmula snad 14 dní před náma starostka. Tak to je úplně krásný, takový sál, který má historii a bude mít historii. Já vám moc děkuju za exkurzi po zámku a za slova, právě který mi objasnili tu historii. Já jdu se podívat vedle na výstavu. Mějte se. Hezko pro nás. Děkuju. Naschle. Jak bylo v úvodu řečeno, Litvínovský zámek se otevřel také umělcům. Ti mají k dispozici výstavní prostory v několika sálech. První expozici po dlouholeté rekonstrukci nazvanou Srdce ráj mají na svědomí umělci Michal Cihlář a Veronika Richterová. Návštěvníci tak díky nim můžou vidět letitou sbírku věnovanou fenoménu srdce. A já mám takový pocit, že právě tato výstava má něco společného s tou obřadní síní, která je hned vedle. Je to tak? Samozřejmě, protože všude v této výstavě se objevuje symbol srdce a my tady máme novou překrásnou obřadní síň, kde se odehrávají teda svatební obřady, takže nechybí ani brána lásky. Tak to je krásný a navíc jste otevírali na Valentína, na svatého Valentína. A můžete mi říct jenom, co bylo vůbec podnětem pro autory téhleté výstavy fotit srdce?
Tak vlastně to vzniklo zhruba před 10 lety, tento nápad, a autoři zpracovávali pro ministerstvo zahraničí materiál prezentaci vlastně České republiky ve světě a nazvali Česká republika srdeční záležitost, jelikož jsme samozřejmě srdcem Evropy. No, tak to zní logicky, a máte tady ještě nějakou jinou výstavu? Ano, máme tady ještě dvě výstavy. Jedna je historická filmová technika a druhá jsou úžasné sochy Stanislava Hanzíka. Tak se pojďme podívat. Určitě. No, přece jenom ta předešlá výstava byla spíš jakoby pro ženy, řeknu, že jo, ty mají rádi to srdce, tu romantiku, ale tady už chlapi budou v ráji, si myslím. Ty, co mají rádi filmovou techniku, tak to je bomba. Co to tady vůbec je všechno? Tak jsou tady promítací přístroje historické a samozřejmě i kamery. Je to ze soukromé sbírky Miloše Štěpána z Krupky, který nám je zapůjčil na 2 roky. A tvrdí, že jsou z 90% funkční. Tak to je perfektní, promítáte tady na těch přístrojích. Ano, promítáme. Jednou měsíčně pan Štěpán přijede, připraví si přednášku k té technice a zároveň promítá staré filmy z Litvínova, z Mostu. Přátelé, vy to nevidíte, ale náš kameraman ten je úplně ve svém živu a dělá jenom tady. Tak ho necháme kochat a jdeme dál, jo? Pokračujeme. Tak a teď už jsme na třetí výstavě, která je tady k vidění v Litvínově na zámku. Jsou tady nádherný sochy. Kdo je autorem? Autorem je čestný občan města Litvínova, akademický sochař Stanislav Hanzík. A jsou ty jeho sochy někde k vidění ještě jinde třeba? No určitě po celé republice. Jeho sochy můžete třeba vidět ve foaje Národního divadla. To jsou ty bysty známých umělců. Můžete nahoře Říp vidět jeho pastýře, na starých zámeckých schodech, Hašlera. A nebo široká veřejnost jeho věci určitě bude znát z oblíbeného filmu Pupendo. Aha, jak to on tam? Zapůjčil tam právě své sochy. Jo, tak jak se říkalo, že Mára je dobrý na obličeje, tak Hanzík je výborný na obličeje. Počkejte, to mi napadá, to je ten pán, co udělal sochu v Litvínově na zimním stadionu, Ivan Hlinka, jak tam je? Ano, ano. Tak já vám strašně moc děkuju za tyhle 3 krásné výstavy, s tím mi tak krásně provedla. A vím, že tady máte na zámku taky restauraci. Jmenuje se Elixír, že jo? Můžu vás pozvat na kafe? Budu moc ráda. Tak jo, pojďme. Tak z kávy je nakonec oběd, protože tady výborně vařej. Dobrou chuť. Já tě vám děkuju. Jak máte otevřeno vůbec na zámku? Na zámku je otevřeno od úterý do neděle, od 10 do 12 hodin a pak od 13 do 17. Ale samozřejmě pondělí i úterý po domluvě organizované skupiny jsme ochotni provést zámkem. Já jsem viděl v informačním centru, tam se jí prodávalo nějaký srdíčka a zámečky. Na co to je?
Ano, protože to funguje k výstavě Srdce Ráj, máme i srdce krám a návštěvníci si mohou zakoupit různé předměty ve tvaru srdce, ale i zámečky lásky, které mohou použít na mříž lásky u vchodu. Tak to je úplně perfektní. Mimochodem, že Litvínov je město sportu. Kdybych to potřeboval ten oběd někde vysportovat, dalo by se? Určitě, určitě. Máme spoustu sportovišť, ale ráda bych vás pozvala na novou rekreační plochu Nové Záluží. Tak se tam budeme podívat, já to klidně můžu snít všechno. Určitě. Tak super. Město Litvínov se otevřelo také cyklistům a turistům. V místě, kde se dříve dolovalo hnědé uhlí, vznikl volnočasový areál Nové Záluží s řadou cyklotras, které využívají jak milovníci kol, tak bruslaři. V nabídce je dále lesopark a rozlehlé vodní plochy. Krásný areál tady máte, to vám může každý město závidět, to je paráda. Kdy to vzniklo tady vůbec? Je v provozu od roku 2012. Mm-hmm. Kolik je tady různých tras? Je tady 10 tras v délce asi zhruba 8 km a vlastně na té ploše 35 hektarů. No tak paráda, takže přátelé, jestli za kulturou, historií nebo sportem, tak přejte do Litvínova. Bližší informace jsou tady na těch dvou stránkách. Ahoj.